To je jebka. To je jebka. To se nepočítá, byly kola, kola. To je druhé. To bylo slabý. To bylo slabý. Jahody. Asi prdel, to nikdy nevíš, kam až to padne. Ty vole, pušte mi klíčky, hoši. Já ukážu, co prdel pod nás středověk, vole. To jo, brácho. Pěkně. Jak hvízdá, ty vole. To je svinělina. Nebo zdravej tady. Kamaráde! No jak se zvedalo na té louce, měl jsi tam naviják? Hovno, slavný soude. Ono je totiž takhle z kopce. Já jsem